Dobré odpoledne, vážení investoři. Před 2 dny vydal po uzavření trhu své výsledky Activision Blizzard, producent světoznámé hry World of Warcraft. A k blíženým výsledkům poví makléř Pátré finance Martin Kycl. Ahoj Martine. Ahoj a dobrý den. Jak by si výsledky shrnul? Tak výsledky byly o něco horší, než se očekávalo. Bylo to dané ale podle mě tím, že za poslední rok akcie Activision Blizzard výrazně poklesly, ale to očekávání vlastně jejich hospodářských výsledků a zisku nepokleslo prakticky vůbec. A z toho titulu, když v celém odvětví se nedaří a cena akcie to okamžitě reflektuje, tak a nereflektuje toto očekávání, tak potom samozřejmě nedojde k tomu naplnění cílu. Stejně tak jako snížení výhledů, které bylo oznámeno na tento rok, nebo ne vyloženě snížení, ale výhled byl nižší, než se původně očekávalo. A jak reagovaly akcie na tyto zprávy, tyto výsledky? Paradoxně akcie šly nahoru den po oznámení výsledků. Je to dané hodně tím, že ta cena akcie byla opravdu hodně dole. Za poslední půl rok přišlo k Activisionu více zpráv, které vyvolaly v investorech určitou nervozitu a na to konto právě v takových schodech Activision šel dolů. A teď, i když to očekávání bylo nastaveno nebo napsáno od analytiků původně poměrně vysoko, tak přeci jenom investoři se evidentně uvědomili to, že ta cena už odráží to, že ty výsledky budou horší. A na to konto vlastně ta akcie po výsledcích nereagovala nějak panicky. Nebyla to další špatná zpráva, ale spíš si tak jako investoři oddechli, že už je to venku. Ty jsi zmínil poněkud horší výhled. Co tedy za tím výhledem stojí? Ten výhled je horší z toho titulu, že vlastně po novém roce nastoupil do vedení společnosti nový CEO a ten v tuhle chvíli evidentně pracuje na tom, aby se zefektivnilo fungování společnosti. Takže tento rok vlastně věnuje víceméně ty zisky, které by mohl generovat při zachování stávajícího modelu, věnuje k restrukturalizaci a ke zvýšení ziskovosti v dalších letech. Prvním krokem jsou mzdové náklady, které už se vědělo před reportem výsledků, že se budou snižovat, že bude docházet k propouštění, což si investoři ještě před výsledky přeložili tak, že ty výsledky budou horší, ale už si neuvědomili to, co potom komentoval právě nový CEO, že bude docházet ke snižování stavů hodně na administrativních pozicích, kde docházelo k dublování činností a spíš se budou posilovat ty vývojářské pozice, které vlastně přináší té firmě peníze. Takže proto vlastně v tomto roce ten výhled je nižší, ale myslím si, že pokud to, co říká, je pravda, tak do budoucna nám to přinese výhledy zase o něco vyšší, než by byly bez těchto kroků. Vidíš to tedy jako vhodnou příležitost k nákupu? Myslím si právě, že pro dlouhodobého investora to dává smysl. Akcie se teďka nachází blízko svých historických, nebo ne historických, ale dvouletých minim a určitě dává smysl tuto akci mít na portfoliu, třeba i z hlediska e-sportů, což je segment, který čeká na svůj největší boom, ale už v téhle době je určitě velkým přínosem pro právě společnosti z herního průmyslu. Naopak třeba pro krátkodobějšího investora nevidím teďka úplně potenciál v tom, že by se v rámci týdnů měla ta cena té akcie nějak výrazněji zvedat z těch úrovní, na kterých právě je, protože přece jenom probíhající restrukturalizace není tak atraktivní pro nějaký rychlý nástup do pozice. Pokud bychom srovnali Activision s ostatními hráči na trhu, třeba Electronic Arts, jak se vede? Electronic Arts měla výsledky vlastně týden před Activisionem. Ty výsledky byly prakticky stejné, o něco ještě horší, také nedokázali splnit svoje dané cíle.
a také snižovali výhled ještě procentuálně drastičtěji než Activision. Takže na to konto EA po výsledcích pokleslo až o nějakých 13% a právě ten den, kdy takhle klesalo EA po svých výsledcích ještě před reportem výsledku Activisionu, taky Activision šel dolů poměrně výrazně, taky o nějakých 10%. Takže i proto měl vlastně nízkou základnu pro report svých výsledků. A vlastně už se očekávalo to, že by to mohlo být podobné jako u EA, a tím pádem vlastně se očekávalo to, že se sníží výhled a ve výsledku se nesnížil tak moc, takže tak. Tak jo, tak děkuji moc krát za komentář. Taky děkuji. Vám, investoři, přeji úspěšné investování a hezký víkend. Naschledanou. Naschledanou.